Já se cyklistice věnuju teprve od března letošního roku a vždycky se mi líbila, akorát jsem teďka objevila spoustu jako nových lidí, přátel, kteří jsou kolem mě a kteří mě vlastně inspirovali pro tuhletu, moji novou vášeň, dá se říct. A strašně mě na tom baví to, jak je to rychlý, jak můžete jezdit ve skupině nebo naopak solo. Pro mě je to psychický ventil a úžasně mě to boostlo moji vlastní fyzičku i do jiných sportů, což mě na tom obrovsky baví. Hodně to kolo spojuje a určitě plánuju nějaké osobní jízdy společně se mnou, s dalšíma lidma, kteří jsou z cyklistického světa. Já jsem tak trošku mimo, takže doporučuji úplně všem, nejenom dámám, ale třeba i seniorům. Takže ráda bych v tomhletom směru víc tu cyklistiku propagovala a jak říkám, kolo prostě spojuje.